Čau lidi, dneska si ukážu vám Minecraft za 100 dní a mega se mi líbí a šo budu doopravovat a to natočím pak další díl, až to postavím, tak vám to tady zase ukážu a tohle je můj svět 100 dní, tak jdeme na něj. Tady máme takhle molo, jak se tady můžu chytat, rybičky. A tady jdeš, tady je prostě první místo, když jdeš, tady máš prostě, takhle jdeš nahoru, máš tady rozhlednu, kdo přichází, kdo nepřichází a tady budou doly, to udělám i pak tam. A tady máme takhle hezké kytičky, tady mám beacon, tady mám všechny kytičky, tady mám další beacon. Teď jdeme ještě sem, tady mám takhle hezky nějaký enchantingy, knížky očarované na knihy a tady mám takhle svoje takhle ovečky a tohle. A tady mám postav, tady mám nějaké vybavení nubácký, tady mám tady mám nějaký šurkly a když jdem do portálu, tak jsem tady a tady mám takhle další, tady mám skladiště. Tady jsem měl farmu, ale teď tady už mám enchantovaný místa. A tady mám tohle, mega hezký. Tady mám takový enchantovaný nedalitový brnění, takže pohoda. A tady mám další portál, který vede do jiného baráku. Do savany. No a tady mám takhle. Tady jsem takhle. A tady dělám nějaký beacon, tady udělám zase. A tady to takhle hezký. No. A teď jdu zpátky sem a nevím. Tady měl beacon, tady mám. Ještě. No. Když se vám to určitě líbí, tak nezapomeňte dát like a odběr. Au, to se docela seká. Na to. Jo, počkej, to bylo tady předastavený. A já nevím jak, ale hraju to survivalu, ale nevím, jak se to může přepnout. Hala lidi, jo. A neříkejte mi, jak mě to baví, jo, aby jsem zase to nedělal furt, si to přepíral, jo, takže tak tohle, u tohohle videa bylo všechno, tak čau.